Je 1. února a pokud je vám zima, VIP zprávy vás jistě zahřejí. Přeji krásný večer. Jsou mladí, odvážní a hlavně pro každou špatnost. Krištof a Lukáš jsou moderátoři nového pánského pořadu, který brzy vtrhne na obrazovky Prima Cool. Nouze nebude ani o nebezpečné a adrenalinové situace. Herečky Klára Isová a Ivana Jirešová rády pomáhají dobré věci. Tentokrát se dokonce pro jeden charitativní kalendář odhalili. Nechali se do něj zvětšnit úplně bez líčidel a ještě se podíleli na jeho prodeji. Ilustrátor, kreslíř, animátor, karikaturista, malíř a kostýmní výtvarník. Pokud stále nevíte, o koho jde, ještě prozradím, že dal mimo jiné život postavičkám Machovi a Šebestové. Teď už se vám jistě musí vybavit jméno Adolf Born. O hotelu Paradise a moderátorce této reality show Martině Gavrieli už jste od nás slyšeli. Zastihli jsme jí při focení propagačních fotek, kde nám prozradila, na co se v Karibiku nejvíce těší a naopak, čeho se obává. A s reportérkou Andreou Košťálovou jsme teď ve spojení. Andreo, dobrý večer. Řekni nám, už se ví, kdy bude Martina do Karibiku odlétat? Herečka Jitka Čvančarová dnes odpoledne opustila i se svou dcerkou Elenkou Emílií porodnici. Obě krásky si vyzvedl pyšný tatínek Petr Čadek, který asistoval i při samotném porodu. Jak to rodince Čadkových slušelo, ví Markéta Křivánková. Markéto, dobrý večer. A touto krásnou zprávou a nádherným miminkem se rozloučíme. Nezapomeňte, že na našem Facebooku můžete mít dotazy na Martinu Gavrieli. Zítra tady bude Laďka Něrgešová. Já se na vás budu těšit někdy příště, na viděnou.